Uzdravování energie mezilidských vztahů. Článek na blogu www.lawofattraction.cz. Nedávno jsem na svém blogu Bohyně lásky psala článek o tom, že každý z nás má kolem sebe elektromagnetické pole, které druzí lidé cítí. Dozvěděli jste se, že toto elektromagnetické pole se dá měnit, protože všechno kolem nás je tvořeno energií, i my sami jsme tvořeni energií. Energie je základem tohoto vesmíru, ve kterém žijeme. To, jak vnímáte lidi kolem sebe, závisí na jejich, ale předně na vaší energii. A stejně tak i oni vnímají vás na základě energie. A to vaší energie a předně jejich. Vztahy jsou velmi komplikovanou oblastí našeho života, a to především proto, že většina lidí se snaží pracovat na vztazích se svými blízkými tam venku. To je termín, který používám já. Jinými slovy, se snaží uzdravovat vztah na logické úrovni, tedy tím, jak se k druhému chovají, co mu říkají, jak s ním komunikují, anebo často nekomunikují. Většina lidí se předně snaží o změnu toho druhého. Jenže ten, kdo se musí změnit, jste vy. A teď nemám na mysli měnit svoje návyky, ale měnit svoje myšlení a také smýšlení o tom druhém. Protože často zde je právě ten problém, který z vašeho vztahu udělá doslova peklo na zemi. Pokud vás zajímá víc, pak poslouchejte dál. Povíme si, jak funguje energie ve vztazích a kde děláme nejčastější chyby. A možná vás to překvapí, ale i já je dělám, protože jsem stejná jako vy a i já se neustále učím a zlepšuji. A proto se pojďme zlepšovat a růst společně. Jak jsem uvedla již předtím a jak většina z vás již velmi dobře ví, my lidé jsme energetické bytosti. Naše tělo vibruje energii a vysílá ji do svého okolí. Tuto energii vysíláme automaticky a tedy závisí na tom, co je uloženo v našem podvědomí. Jak se říká, jedeme na autopilota. Tedy většina lidí. Já věřím tomu, že vy již patříte do skupiny lidí, která je takzvaně probuzena. A nebo se právě teď probouzí. A pokud nevíte, o čem to tady mluvím, pak si určitě přečtěte můj článek Spirituální probouzení. Nejenom, že vysíláme energii na podvědomé úrovni, ale naše energie je také na podvědomé úrovni přijímána lidmi kolem nás. A to platí samozřejmě oboustranně. Tedy i oni vysílají nějakou energii, kterou my přijímáme podvědomě. Cítíme vibrace lidí kolem nás. Proto máme často pocit, jako bychom házeli hrách na stěnu. Schválně, kolik z vás se přistihlo, jak si neustále říká? Tak já se tady snažím a vyvářím mu, jsem na něj milá, starám se o jeho děti a on na mne kašle a chová se jako blbec. A tady pozor, toto je typické, jeho děti. Jako by ty děti ani nebyly vaše. Jenže. Toto jsou fyzické kroky, které nejsou-li podloženy a doprovázeny tou správnou energií, pak jsou tak říkajíc k ničemu. Někomu vařit, starat se o něj, ale přemýšlet o něm jako o tom blbcovi, který nám nekašle, který si mě nevšímá, nedává mi lásku. To všechno vysílá energii, která je ovlivňuje tím negativním směrem. Takže pokud vysíláte takovou energii ke svému partnerovi, pak se on stává čím dál tím větším blbcem. Protože podvědomí zachycuje vibrace, které k němu díky své sebemluvě vysílá. Ta sebemluva je velmi důležitá. Právě proto je tolik vztahů nefunkčních, disharmonických. Váš partner primárně přijímá vaše slova, myšlenky a vibrace, které vysíláte nevědomě. To, co pak říkáte na vědomé úrovni, je jen malá část té komunikace, která je směřována k vašemu partnerovi, kterou vysíláte k tomu druhému. Dá se říci, že vztahy mají dvě složky, které určují jejich harmonii anebo disharmonii. Tou první
A řekla bych úplně nejdůležitější je váš vztah k sobě samému. Tady hovoříme o sebelásce. Já o sebelásce všeobecně mluvím hodně často. Je na ní založen můj program Bohyně lásky. A já ji považuji za základ všeho. To znamená přijetí sebe sama. To, co vysíláte ven sami o sobě. Opět bychom se mohli vrátit k článku o elektromagnetickém poli kolem nás. Pokud jste ji nečetli, dám po toto video odkaz. Tím druhým bodem je to, jak vidíte toho druhého. Jinými slovy, co do něj projektujete. A jak píši na svém webu v tomto článku, který vám nyní čtu, vím, že projektovat do druhého je asi špatné slovo. A já vycházím z anglického slova project onto someone. Ale jiné české slovo mě nenapadlo, proto pokud máte nějaké nápady, určitě mi je napište. Co to tedy znamená projektovat něco do jiného člověka? Je to vaše myšlení o něm. Je to způsob, jakým s ním mluvíte ve své mysli, svým vnitřním hlasem. A to bývá častý problém, který si mnoho lidí neuvědomuje. To, co říkáte ve své hlavě, tedy vaše sebemluva, to, jak o druhém smýšlíte, to, jakou konverzaci s ním vedete, jak se k němu chováte ve své mysli, to všechno k tomu druhému vysíláte na podvědomé úrovni a možná o tom ani nevíte. Máte pocit, že ve fyzickém světě jste k tomu druhému milí, laskaví, respektujete ho, ale to, co vysíláte na podvědomé úrovni, je ta větší a mnohem důležitější část, kterou ta druhá osoba přijímá a cítí, i když o tom opět možná ani neví. A tedy do něj projektujete, že si zase neuklidil ty ponožky, je to bordelář, kdo to má pořád po něm uklízet, co si myslí, že jsem jeho služka a tak podobně. Proto začněte si všímat toho, jak o tom druhém člověku smýšlíte, protože to odráží váš vztah tam venku. Tedy nahlas můžete používat ta nejkrásnější slova, jenže pokud je vaše energie negativní, o tom, jak vám zkazil celý život, jak je to hrubián, pak on přijímá tuto energii. A na vašich slovech, která vyslovujete svými ústy, která komunikujete, už tolik moc nezáleží. Samozřejmě záleží, ale ta energie, kterou vyzařujete, je mnohem silnější, mnohem důležitější. Jedna z možností, jak uzdravovat vztahy na hlubší úrovni, jsou meditace, ve kterých se pracuje s druhým člověkem na úrovni duše. Z mého pohledu je to asi ta nejsilnější metoda, kterou znám. Pracujete s energií vašeho vztahu a tím, jak měníte své podvědomí a vnímání toho druhého, nastavujete ve vašem vztahu úplně novou energii, která pak zajistí ty změny ve vašem fyzickém světě, tedy tak, abyste je mohli zaznamenat svými pěti smysly. Jelikož se věnuji koučinku, jsem certifikovanou koučkou s mezinárodně uznávanou certifikací, tak v současné době vedu dva skupinové koučinky, které jsou založeny právě na těchto silných meditacích. Jednak skupinový koučink přitáhněte si ideálního partnera nebo partnerku, ten se věnuje práci s duší člověka, kterého zatím neznáte, chcete si přitáhnout někoho, kdo má určité kvality, vlastnosti, po kterých toužíte. Může se jednat ať už o partnera, partnerku, ale třeba i o vaše budoucí dítě nebo kohokoliv jiného, koho zatím neznáte. A druhý coaching, který v současné době probíhá, který vedu a mentoruji, se nazývá Vytvořte si harmonický vztah duše. A zde se zase zaměřujeme na někoho, koho již ve svém životě máte, ale s kým je vztah ne úplně, jak byste si představovali. Není až tak harmonický. Někdy podobné meditace využívám i při práci s individuálními klienty a ty výsledky jsou neuvěřitelné. Takže když chcete například někomu odpustit ve svém životě, v
tom reálném životě to může být velmi těžké a někdy až nemožné, pokud vám ten druhý opravdu hluboce ublížil. Jakmile ale pracujete na úrovni duše, díky těmto vedeným meditacím, pak najednou je to snadné, lehké. A mé klienty to často překvapí až šokuje. Tím výsledkem je, že ve vašem reálném světě se dějí opravdu velké změny. Protože, jak jsem říkala, jsme energetické bytosti a ta duše druhého člověka vaše odpuštění cítí. Ta negativní energie, která k němu směřovala, jakoby najednou se ztratila. A tento člověk se k vám pomalu začne chovat úplně jinak. Takže záleží jenom na vás. Je to někdy těžké pochopit na logické úrovni, ale pro mě je vždycky nejdůležitější, když klienti vidí ty výsledky. To, že jim logicky nerozumí, to mě a následně i mé klienty ani tolik už netrápí. Já vždycky říkám, že máme moc a sílu druhé lidi ovlivňovat. Spousta lidí se tomu brání, ale já jsem o tom hluboce přesvědčena. Otázkou je, jestli druhého ovlivňujete pozitivně, tedy o něm smýšlíte pozitivně a tedy projektujete do něj své milující a podporující myšlenky a probouzíte v něm tak tu jeho milující kladnou část, a nebo jej ovlivňujete negativně, tedy díky svým myšlenkám do něj projektujete všechno to negativní a probouzíte v něm to jeho tmavé negativní já. Jak jinak byste vysvětlili skutečnost, že jeden a ten samý člověk se k jedné ženě nebo muži chová krásně a je z něj milující partner nebo otec a k druhé ženě nebo muži se chová úplně hrozně. Ve svém článku jsem použila sprosté slovo a to proto, aby si čtenáři udělali ten správný obrázek. Zde na této nahrávce ho nepoužiju, pokud chcete číst článek, podívejte se na můj blog. Ale já chci, abyste pochopili, že to není o něm, není to o tom druhém, ale je to o vás, nebo lépe řečeno o tom, co do něj projektujete, jaké myšlenky o tom druhém máte. A právě podle toho se k vám bude ten druhý člověk chovat. Takže se dá říci, že neovlivňujete jeho, toho člověka, ale sami sebe a to, jak ho vnímáte. A také, jak vnímáte sami sebe. Když sebe vnímáte jako sebevědomou, krásnou ženu nebo sebevědomého, pohledného muže, pak vlastně ovlivňujete všechny lidi kolem sebe, aby vás tak vnímali a viděli také. Naopak, pokud se vidíte jako toho chudáčka, který tady trpí, nikdo ho nemá rád, pak vás tak vidí i okolí. A jediné, čeho docílíte, je, že vás lidé litují. Jenže problém je, když lidé někoho litují, tak v žádném případě k němu nejsou přitahováni. Lidé neradi bývají v okolí jiných lidí, kteří se litují a mají velmi nízké vibrace. Naopak lidé automaticky vzhlíží a chtějí být kolem žen a mužů, kteří vibrují velmi vysoko, na vysokých vibracích, neboli kteří mají vysoké sebevědomí, sebelásku, cítí se dobře, šťastně. Pokud v sobě necítíte tu jedinečnou bohyni, která si zaslouží život snů, pak vás tak nevidí ani okolí. Ale co je horší, nevidí vás tak ani vesmír. Ta energie, která má sílu tvořit všechno, po čem toužíte. Pak tedy samozřejmě váš život zůstává průměrným a nemůžete dosahovat těch výsledků, po kterých toužíte. Ještě jedno vysvětlení slova ovlivňovat, které z mého pohledu je úplně přesné, úplně pravdivé, ale pro mnoho lidí je trošku science fiction. Takže proto tuto větu, kde budu vlastně citovat Nevilla Goddarda, dávám až na konec tohoto mluveného článku. Pokud tuto větu pochopíte, změní se vám život. Neovlivňujete vlastně nikoho, protože jak říká Nevil Goddard, všichni tam venku jsou jenom vy vystrčení ven. Všichni tam venku jsou jenom vy vystrčení ven, Nevil Goddard.
tedy vám nastavují pouze zrcadlo, abyste viděli, co se odehrává uvnitř vás. Když toto pochopíte a uvedete v praxi, pak se váš život změní takovým způsobem, že nebudete chápat, jak jste to mohli dosud nechápat. I mně trvalo dlouho, než jsem vůbec toto nějakým způsobem přijala, absorbovala. A i já jsem logicky uvažující člověk, jak vždycky říkám, chcete-li vytvářet svůj život pomocí záměru, nechte logiku spát. Logika je dobrá věc, ale představivost je něco, co váš život vytvoří tak, jak chcete, aby váš život byl. Logika, kterou jsme všichni naučeni odmala, zabije všechny vaše sny. A když se podíváte na úspěšné lidi, kteří něco vynalezli nebo něco opravdu velkého vytvořili, všichni tito lidé měli nějaký sen a zatím si šli, ač se našlo po té cestě spousta lidí, kteří svojí logikou tomuto úspěšnému člověku vysvětlovali, proč to nejde a proč to je prostě absolutní nesmysl. A kdyby tady ty lidi, kteří si prostě svojí představivostí vytvořili nějaký sen, poslechli všechny ty logicky uvažující lidi, tak by nikdy svůj sen nedotáhli do konce. A náš svět by neměl spoustu věcí, které nám dnes a denně ulehčují každodenní život. Takže pokud si chcete vytvářet svůj život, nechte spát logiku a podporujte svou představivost. A pokud se vám tento článek líbil, do budoucna plánuji více takto namluvených článků, které nejprve napíši a pak svým vlastním hlasem namluvím pro ty z vás, kteří raději poslouchají. Já vám přeji krásný den. Promluvala k vám koučka osobní transformace a vztahu Eva Paclíková.